to zvládnu. Nezvládnu. Ještě chvíli, to půjde. Hej, tady mají voice chat můždy. Jsou na ně. Yo, what's up? Паша? Гляна, мы книжку Фредди на одном месте. Пошел нахуй, блядь. А ну ты как? Olera. Olera. Solera? This is Freddy Fazbear? Ach jo. Kurva. Ne! No. Já spadnu. To je reálné. Easy. Jo, pojď. Yes! A už. Počkej. Easy. Já první. A počkej. Freddy Fazbear. Or. Jumpuju. Sedni mi na obličej, prosím. Sedni mi na obličej. Jo, chceš. Jo, prosím. Tak jo. Do pice, ale to bych prvně musela vyskočit. Potřebuji být udušen. Počkej, já dám shortcut, počkej. Jdi nahoru. Čau na mě. Už jsem to vymástrovala. Píči. Počkej, dobrý, můžeš. Já ne. Pomoc. Počkej, to je reálné. Jo, ne. Doprava víc. Yes. Ještě trošku. Jsem stuck. Jsi stuck. Už lepší. Počkej. Jsem stuck. Jo, dobrý, zůstaň. Nice. Easy. Hezky, Bramborku. Tam sebou někdo mlátí, to slyším. Mlaská sebou. Jako Dobře, že? Oh. Dělej! Tak klipit. Klip. Není Liga mistrů. A! Tak ty. Kokoty! Let's go. Tak jo, hele, já to zkusím schválně. Tak jo. Easy. Počkej. Easy. Tak jo. Poprvé, co jsem to dala. Easy. WTF? Ne, počkej. To nemůžu doskočit. Tak wait. To půjde. Není mu nic. Halo. Halo. Dobrý. Jo?
Tak pojď, Tak jo. let's go. Tady už to známe. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ježíš, tady to. Ajaj. Lava. Lava děrava. Ne. No, abys nezrychlil náhodou. Real. Real? O. To je reálné. Věřte procesu. Věř? To zvládnu. Nezvládnu. Ještě chvíli, to půjde. Už se to uklidňuje. Jo, to vidím. Kurva. Já zlomil nohy. Pomoc. Hele. Jo. Počkej. Ne, počkej. Ne, počkej. Tak. Tady to neposrat. Dobrý. A! Ty jsi kokot! Ach jo. Žebříkujeme. Tak. A počkej, on byl tady v rohu, tak já to zkusím teda udělat, jo? OK. Trust the process. Počkat! We did it! Jo! A já skočím dolů, ne? Pojď sem, ty kurvo.